Takže zdar zdravím vás u dalšího dílu naší pravidelné série Záznam bitev diváků, nebo chcete záznam bitev fanoušků, a dnešní první záznam je hráče Pavel Vasak. Já to teda pustím, aby to bylo vidět. A je to s Valentinem ATčkem, jak vidíte, je to z Malinovky. A já vám hnedka přečtu, co mi tomu napsal, a potom to můžeme pustit. Ahoj, poslám ti záznam s Valentinem AT, kde mě to dostalo do pátých týrů, přesto jsem si dal třetí největší poškození ve hře, tak to je celkem slušný, na to, kolik je tam vyšších týrů, který mají větší damage. A pokud se to nebude líbit, tak to nedávej na YouTube, jenom se na to podívej. Každopádně mě se to bude vždycky líbit, jako já nechápu, co na tom vy nechápete, já každý záznam, co mi pošlete, tak je pro mě strašně cenný, já nerozdílně od koho, tak strašně si to cením, protože vidím tu vaši ochotu mi to poslat a tu vaši pomocnou ruku při tvorbě téhle té série, protože ta série není jen moje, ale společná, protože i vaše, protože vy tam posíláte vaše záznamy. Takže já se vždycky snažím všechny záznamy neupřednostňovat žádné a všechny je dát na YouTube. Každopádně někdy mi to zhatí třeba update, po kterým Nendo už prostě ty záznamy ze starší verze pustit, ale za to já bohužel nemůžu. Jo, to nechci pustit, já jsem nechtěl pauzu, já jsem to chtěl dát do fixní kamery. Tak, takže uvidíme, co a jak vymyslí. Protože s ATčkem by to mohlo být velice zajímavý, když jako matchmakingově zatím jako dobře, jo, nehodilo to nějak divně, ale mohlo by ho to házit i mezi nižší týry. Já jsem měl problém s tím záznamem, že má jaksi strašně málo FPSek, nebo to občas dropovalo, tak doufám, že už to dělat nebude. Nevím, čím to bylo, nebo čím to je. No ale každopádně tady si jako docela dobře vyjel nahoru, protože má dobrý rozhled na tu Malinovku. A teď jde o to, co se objeví tady pod kopcem, protože tam pokud bude nějak moc velká přesila, vlastně moc totiž, no, je vás tady docela dost na tom kopci. Každopádně, no uvidíme, hele, tady už je jeden z stíhačů nepřátelských, terečovských SU-805, a tady už je Churchill dokonce. PZ-3Ačko už to dostalo. A ježiš, nám to zase, nevím proč to tak dropuje prostě. Ale nevím, jestli je chyba, na mé straně chyba není, protože mě FPSka prostě držou stabilně nějakou hranici. Nevím, čím to je, asi tím záznamem. Tak, uvidíme, tady je Churchill, což by mohl být docela problém, ten nabíjí za 1,9 sekundy, za 2 sekundy asi, pokud mě paměť nešálí, 1,9, no, 2 sekundy. Takže by to mohlo být docela problém na prostřelení. A tady do věže dvakrát se už netrefil, to je problém na prostřelení. Neprorazila a nám tady strašně dropu FPSka, nevím, čím to je prostě. Já nevím, fakt nevím, čím to je, když to dám do volné kamery. Tak to dělá taky, takže já fakt nevím, čím to je. Na to je strašně dropu FPSka. Tak uvidíme, jestli to bude lepší už. Tak tady už máme štugáče, vidíme M5 Stuarta. Já už ty se netrefil, škoda. Ale to se takový od boku střílel do toho, tak to bylo, asi, to bylo jasný, že se netrefíš. Tak, já, je tam, jedna střela. Já už to dostal, štugáč. Tak uvidíme, co na co narazíš, jako začala bitva, už je to 7-1. Tak to je fakt jako masakr teda. To je masakr. Uvidíme, co ještě vymyslíš, protože většina těch těžáků ještě žije a jsou právě, že tam dole u té vlajky. Což by mohl být docela problém pro tebe, protože přece jen mají velký pancíř. Ty jsi oproti ním trošku nevýhodněnej, tím, že jsi nižší týr. A pokud ti uvidíjou, tak zase nemáš tolik života a dají ti damage, takže pozor na to, dával bych si pozor a nevletěl bych tam jako bezhodný prase a trošku bych si nechal pomoc od toho tvýho týmu. Každopádně zatím zase trefil párkrát, ale damage zdal jenom jednu tomu štugáčovi, takže uvidíme, kde si tu damage nastřílíš. Já bych řekl, že teď začne ten zlomový bod, kdy začneš střílet tu damage. A strašně mě sere, že padají ty FPSka, ale já si nemyslím, že to je chyba na mé straně, asi tím záznamem, takže nevím, kde je chyba. Tak, teď nevím, kam se to střílel, asi jsem tak jako odstřelil od boku. A nevím, pozor by si dal možná na toho pětkovýho syfiláka, který ho má ještě. A tam už je T1 Heavy, která nám míří k capu, nebo chtěla se dostat na cap. Tak. Netrefil ses? Teď se strefil, ale indikátor pancíře ukazoval, že oranžová. A, syfiláček už svítí. Tak pojď. Pěkně. Další střela, nice. No a ty dorazíš, nice, pěkně. Tak, takže teďka už je to kdo z koho a vidíte, že už jich tady moc není. Jež, a teď kdyby se koho ještě trefil, tak to by bylo luxus. Jež, ale strašně dropuje, ale nevím, čím to je. Jako chyba na mé straně asi není, protože
Nevím, nevím, fakt, jako mě to ten záznam dělá, zkoušel jsem s tím dělat všechno a prostě to ne, pořád to dělalo a nevím, čím to je. Tak uvidíme. Pojď. Ne, jsi netrefil. Máš to nechat domířit, nemáš třeba zbrkle jak prase. Nabíš celkem rychle, takže máš jako velkou šanci, že ho sestřelíš. Tak. Ty střílíš jak bezohledný prasátko, máš tam měst tam 100 nábojíčku nebo kolik. A vůbec co, nemíříš, střílíš prostě a tak na randovku, jestli se trefíš. Tak, co to vlastně škráble, já jsem říkal, že to PZ-ko bude docela těžký, možná neprostřílí, možná ne. Já už asi střílí úplně někam pryč. Foj. Tak, tady už aj ta jedna heavy to dostala, takže tak. No. Uvidíme, co ještě teda vymyslíš, protože zatím tady míš teda není jako nějak moc vysoká. Párkrát se strefil, párkrát to jo, to ti neberu, ale víc střele dělal bokem. To mě jako nic vrdí tobě, jako vlastně nehejtím nebo takhle, ale prostě, že to hodně střele tělo. Ale proč ne, sakra, je to trojkový TDčku, kde si můžeš s tím ještě blbnout a nemusíš dávat tak velký pozor. Tak, KV1SK, nynější pátý týr, dříve šestý týr a už to tam dostává Churchill. Netrefil se, škoda. Tak, uvidíme, co vymyslíš, protože myslím si, že ta KV1 SK by možná by byla pro tebe hodně těžký cíl. Hodně, hodně těžký cíl, protože je docela pancířovaná a pro tebe s tím slabým dělem je to docela nebezpečný cíl, protože vím si, že ty dáváš 75 poškození, ale pohybujeme si jenom 105 a to pěkně zapadl. Ale prostě ta pohybujeme, kdyby střelil do předního pancíře, tak máš hodně malou šanci, že prostřelíš. Nebo že se ti to povede. Tak, teď už jenom T25, ta nevím, kde teda je, to bude si někde ujíždět, abych řekl, že bude právě, že někde v D1 nebo E1 tam jako schovaná úplně vzadu, tudíž teďka na tvé 11. hodině. A tam někde bude, no, podle mě, se schovávat a vyčkávat na to, abyste to zakepovali a nezabili jste ji. Ale ona už asi bude pošramocená bojem, protože už má jeden kill, tak předpokládám, že bude trošku poškozená. Ale nechce chcípnout, to je jasné, to je půd sebe záchovy. A taky, aby mu to nezničilo staty. Tak uvidíme, ty asi začneš kepovat, nebo já nevím, jestli se rozvalíš někam jet. Asi jako nevím, jestli to má cenu se za ním. Tamhle je, aha. Já, tak to jsem to typo špatně, možná už svítila, jsem si toho nevšiml. Tak, ta 25 ujíždí trošku dolů. Asi se schovává. Ona vykoukla. Je, tak to bylo úplně vedle. Ježišmarja. A tři do té KV1 právě. No ježiš, to dostává na prdel. Jo, ale dobrý. KV1 možná i to ještě vrátí. Možná taky ne. Uvidíme. Ona vykoukla. No jej, tak to byla škoda, kdyby si na to počkal, tak jsi mohl taky ještě trefit. Ale super, dobrý záznam, trošku jsem nastřílel. Tak super, na to, že ti to hodilo teda mezi pětky, což jako je normální, ale tak dobrý, pěkně děkuji, že jsem poslal tento záznam, pokud budeš mi další, rozhodně pošli, to platí pro ostatní, všechny informace jsou vždycky v popisku videa. No a my se uvidíme u dalšího záznamu. No a my pokročujeme dalším záznamem a jak vidíte, ten je od hráče Dominik 3955, si je s osmičkou z Horského průspěku, takže já to nebudu zdržovat, hnedka vám přečtu, co mi k tomu napsal. A můžeme to pustit. Zdarec, co jsem zase já, Dominik 3955. Vím, že takhle začíná každý e-mail, no to je pravda, začíná, ale co? Je to stánky MIS 8, sice jsem v tom záznamu nic nepředvedl, ale mohlo by se pomoct lidem, kteří začínají z World of Tanks, aby věděli, jak udělat sidescrapping. To je správná otázka, to o tom vždycky mluvím, když vidím nějakou IS 8 nebo IS 6. To jsou dobré tanky, hodně dobré tanky na sidescrappingování. Pokud nevíte, co sidescrapping, a jste asi tím nováčkem, tak lehce řečeno je to takový, že neuhlujete správně pancíř, takže se schováte za nějakou překážku, ať už je to budova, balván nebo nějaká část té mapy a nauhlujete ten pancíř tak, aby vás dingali. On vám to za chvíli předvede a ono to bude asi lepší ukazovat, abyste si to dokázali představit. Každopádně je to výhodný dělat třeba při tom, když máte nevýhodu, co se týče palebné síly, že jich tam je víc a no, když jich tam je víc, tak se na vás logicky věru, ale když jich tam je víc a vy se kryjete třeba v městské zastavě, tak je sidescrapping asi nejlepší možnost, protože tím odvrátíte velkou dýmičku, kterou by vám nastřílili, kdyby střílili bez normálního.
A mně se to dobře dělá třeba s mausem, to je ideální, jako úplně na to nejideálnější tank, snad, co to jako pro mě je, ale je strašně moc a myslím si, že IS-8 nebo IS-6 s svým pancířem a tu hlavně tu věží, která strašně dinká, jsou na to ideální, tak uvidíme, kam se teda schová. A uvidíme, no. Tak tady vidíte, že teda ta přesila je docela hodně velká, protože tady máte jenom bedčiťáka našeho a tady je ta IS-8, jo, a za náma se ještě valí co? IS-7, což není taky problém. A VKčko, VZko, ej, už tě viděli a naštěstí je blbé a trefil jenom šutr. Hehe. Tak, uvidíme, co a jak. Tak, tady je kilo VČko, ještě trefil, tak teďka ne, tohle ještě nebylo jako sidescraping, pro ty, co nevíjou. On musí za chvíli postavit do místa, kde by to mohlo být výhodné. Tady za ten shooter třeba. Nebo jede nahoru. Asi pojede nahoru, bych řekl. No. Tady on bude tady zatím s tím shooterem schovaný. Takže teďka vám předvedu sidescraping. Schová se za nějakou překážku, která ho chrání před tím, aby někdo střílel. Nastaví se bokem vozidla, aby byl v nějakém úhlu, nejlépe v ostrém úhlu. A teďka vyjíždí spoza toho shooteru a může střílet. Vidíte, a vykukuje, on vlastně mu vykukuje jenom určitá část toho vozidla naúhlovaná do ostrého úhlu, v kterým prostě nemají šanci i z sebe větší penetrací ho prostřelit. A díky té věži, kterou on právě že má úplně luxusní, je z 8, je z 6, on ne, prostě neprostřelí ho. Vidíte, je tady desítkovej Foch 155, který má neuvěřitelnou sílu a stejně ho prostě neprostřelil. Vidíte, a zase. Neuvěřitelná síla. Myslím, jako, že tenhle ten, kdyby dělal tu misi zatěžáky, že máte odvrátit silou výdrž svého vozidla od dingáním, tak by to udělal pěkně. Teď nevím, jak se jmenuje ta mise, nevím, kolika ta je, ale a ty osobní mise, jak jsou. A toho štugáče čtvrku, myslím, že je to. Takže to, to bych taky potřeboval takovou IS-8 na to, abych to mohl dělat. To je masakr, vidíte, že furt dingá, sice teda nic moc nepředvedl zatím. Ale ta IS-8 má celkem super vidělo, když se na toho mrkneme, tak má 122 mm a průběhnost je 225, což je celkem super, vidíte, že tu V-čko desítkový pěkně střílí na pohodičku a to V-čko vyčkává, protože už to hodně střel do něj vystřelilo a nepravě neprostřelilo. Tak uvidíme, jestli prostřelíš. Neprorazí pancíř, ale zasáhlo, jako dobrý, aspoň že tak. Tak, V-čko, ty jsi to jaksi... Ježiš, to, jak se to od... nám to oddaluje. Nám to chtělo udělat nějakou oddálenou kameru, takový ten akční efekt. Ty jsi mu dal teda, ty mu pěkně dáváš teda do šlupy, ty mu pěkně šlupeš do šlupek, do jeho pancírování. A je to zatím 6-2, což nejpadá zase tak špatně, ale to E-kill má pořád 100% HPček. Tyhle tu úplně nesnačím, když vidím vždycky E-kill, tak se mi ježí všechny chlupy na zadku. Na mém zadečku. Takže já nemám, prostě ho nemám rád, a, protože je těžko prostřelitelný a dává šlupy jak prase. Obecně jsem si ho znechutil, že to je luxusní tank. Tak, uvidíme, co tady na tebe koukne. Tady to je Včko a Conqueror, což by mohlo být dělat ještě problémy. To VZ je mimochodem tady ještě strašně, pořád tady straší. A už vyjelo, takže být tebou si na něj pěkně vyjedu a... ty seš vůl, ježiš, a tady je Foch. A tady je Foch, pánové. Teď nevím, jestli teda budeš dobře sidescrappingovat, to ti asi sejme. Takže muničák dostal za morek, pěkně no. To už nebylo taky moc dobrý, protože vidíte, že ten Foch už dostal šanci a už to nebyl tak dobrý úhel a dobrý místo. A dostal jsi to. Ale dobrý, dá ti amorek, což není škoda, udělat ti takový novej prolehčenej, zlehčenej tank a věští odložil bokem. A my se teď můžeme teda dokoukat ještě, když už to máme puštěný, tak se můžeme dokoukat, jak ta bitva skončí. Mimochodem ten M41 Bulldog, který tady pěkně vyndává teda. Ten si je tady pěkně vyndává. A ježiš Maria, dobrý detrak, ty krása, jak to bylo. Tak to bylo štígro, že ho detraknul. To bylo fakt velký štěstí, protože jinak by myslím, že by ten Bulldog už Bulldog nebyl. Tak, vidíte, ty dostal pěknou ránu, vy jste si tady pěkně vykosili, ty bys chvilku vydržel, fakt jako chvilku vydržel a nevyjížděl bys moc tak nebezpečně, tak oni by tě pokryli. Že tu fakt jako objeli a dokonce je dokosili pěkně, vy jste tady pěkně drželi, ale to je pravda. Tak děkuji, že jsem poslal ten záznam, že jsem ukázal sidescraping pro ty, co nevíjou a my se uvidíme v dalšího záznamu. No a dnešní poslední záznam je hráče Linol, jak vidíte, to s VKčkem 2801, jak vidíte, je to z mapy Arktida, takže já vám hnedka přečtu, co mi tomu napsal. A můžeme to pustit.
Ahoj Atka, posílám ti bitvu s tankem VK2801, to už jsem řekl. Doufám, že se ti bude záznam líbit. Taky stručný úvod, krásný, vystižný úvod. Mně se to bude určitě líbit, protože jsi mi to poslal ty a já mám rád od svých věrných fanoušků, lomeno diváků, lomeno hráčů World of Tanks, který mi posílají své záznamy, tak mám ty záznamy rád a rád je natáčím. Tak, uvidíme, co teda vymyslíš. Já myslím si, že VKčko nemusím představovat, co v téhle té hře asi dělá. Je to skaťák jak prase a skatuje mezi osmými týry. Každopádně bychom si ho mohli říct, on nabíjí nějakých 8 sekund, ale má tam nabity explozivky, 105 mm, tak aby mohl krásně prostřelovat, právě že je to skac, takže má ten tank sestavený tak, aby mohl jezdit v těch vyšších týrech. My si za chvíli ukážeme, proč tam má ty explozivky nabity. Protože no to trošku hosku mu to pomůže k tomu, aby mohl ostřelovat ty vyšší týry. A přece jen i hůř ho může dopadnout, než jenom mezi osmima a osmima týrama. Protože tady to VKčko může to střelit klidně i mezi devítkový a desítkový týry, jako skaťáka, ale většinou to spíš tam hází AMXa a ty VZka, ale i tady tohle to může hodit výš. Protože matchmaking je nevyzpytatelný. Tak uvidíme. Jo. Tak se tím to VKčko si zaslo, ale nasvítilo tě každopádně, takže jo. Nevím, no. Tak, už tam zase je. A vystřelil zrovna VZko. To mám i já, teď tohle z toho. Já myslím si, že to je dobrý tank. Mě se s ním, ježiš, mě se s ním strašně luxusně střílí. A jezdí a dělá. Ale prostě chtěl bych to vyšší týr, já už bych chtěl osmičku nebo devítku. A strašně proto nic nedělám, protože s tím vůbec nejezdím, no. Tak, ale jako tady to začíná docela se sypat, protože ty už máš na začátku bitvy strašně málo života. Nevím, jestli se to trefil, možná se to trefil, možná já bych asi takhle nevystřeloval do prázdna, protože bych si nechtěl zkazit přesnost, ale proč ne, že? On tam furt stojí a bude tam skatovat, podle mě tam bude, akorát si trošku vždycky zajede. No, VZ-ko dostalo, zásah. Možná jsem ho dal ty. Tak, ale teďka nevidět, no, ale to... Škoda, no, ale to je jako zase na druhou stranu byla by blbost vyjíždět dopředu, protože by tě mohl někdo trefit. On, ale myslím si, že on si tě bude chtít obět. Pěkně, dobře. Krásně se netraknul a on tím si spečetil svůj život. krásu jeden. Tak, já dám teda fixní kameru zase, protože jsme to nepotřebovali dálit už. Tady je RHM-ko. Já nevím, ty ho asi neuvidíš, no, to je škoda. Mohl jsem mu dát pěknou damage. A... dobrý, no. Ty celkem jsi to tady jako profláka, ale jako skaťák, sice stál jsi na dobrém místě, kde nasvěcuješ to, co vyjíždí, ale mohl bys to trošku jako pušnout a nasvěcat, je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 j
tak to je masakr teda. Pěkně ho střílíš, vidíte, že on právě prostřílí díky té explozivce, mu to krásně proletí skrz ten pancíř a aspoň trošku si škrtne. Tak zase, tak jsem si to trošku oddálil. A tady už vidíte, že většina těch tanků nepřátelských se schyluje tam dole u té hory, já tomu říkám Mordor, nevím proč tomu říkám Mordor, prostě je tam taková ta hora. A já tomu říkám Mordor, protože Mordor byla taky hora. A taky blbý název, ale prostě tam dole se shromažďují a ta druhá část se shromažďuje z nahoře. Mimochodem krásně znaskatoval dělostředstva, luxusně znaskatoval všechny čtyři dělostředstva. Teďka kdybyš je vystřílel všechny, tak tak dostaneš krásné ocenění, takže uvidíme, no, jako tobě nic jako moc nestojí v cestě, protože tady nic není, co by se vrátil zpátky, možná LCčko, ale LCčko by si zvindal. Nice. A ježiš, no ale tady pozor, jako tady by si dal pozor, ať ti nesestřelijou. On si to samofort přepíná do té volné kamery, nevím proč, já jsem to teda nevědomky možná přepl, ale prostě. Nice. Já pojď a jeď na něj, když teď vystřelil, nevím jak dlouho nabíjí. Nabíjí 42 sekund, nebo že, tak. To si dáš, teďka indikátor pancíř ukazoval, wow, nice, tak ty jsi to pěkně vyndal, ale jako sklad, nice, tak to je masakr teda.
Takže dobrý, super, úžasný. Já si myslím, že teďka už jako si můžeš hodit frajera, nahodit svek a už jen tam tak jako projíždět. Ono se to samo přepíná do té volné kamery, já jsem neklikal teďka. Je to také divné. No teďka teda ještě bys mohl jim tady pomoct u toho Mordoru, jak říkám. Protože tady ještě nějaký tanky jsou. A to bys pohodě ze zadního, do zadního pancíře mohl krásně prostřelit. Takže tak. No. Krása, ty jsou úplně nedostřel, ty úplně čekají na to, jak jim to nastrojíš do zadku. Tak, indikátor pancíře ukazuje oranžovou, ale prostřelil, zpětně. Tak, ale C-čko bylo tam dole, to jsem viděl. Ty jsi vůl. Ježiš. Ty máš takový štěstí, že jsi nezabil. Protože tohle to byl takový skok na to, aby ses dorazil ještě. Že naštěstí jsi dopadl teda ještě dobře a to trošku zazmatkoval s tím LCčkem. Protože si myslím jako, že kdyby jsi trošku nezmatkoval, tak by se mohl ještě pěkně trefit. Tak LCčko ujíždí. Já si myslím, že teďka už jenom tak trefit jako decentně do zadečku trefit. Ježiš, ty seš vůl. Kurňa, proč vy si nenecháte domířit a střílíte to tak od boku? Už jsem mohl dávno mít hotovýho a mohl, nevím, něco jiného trefit. Teďka se ním za ním budeš honit tak odsaz, až tě ho někdo vyžere. To je prostě... Ježíš Maria. Co vy to děláte? Co mi vy to děláte? To je úplně... To je hřích proti zákonu World of Tanks, prostě dej snipera. Trevo. Zastav se u toho, protože to dělají přesnější třeba, že jo? A třeba určitě. A ty se za ním budeš honit půlku mavy, protože on je stejně rychlej, možná dokonce rychlejší než ty. Ježiš! Choj na tebe, teďka on bude střelit po tebe, no, se s tebou sadím. Nebo pokusí se o to aspoň. A ty ho narazíš pěkně, nice! Pěkně. Díky tomu, že jsi milionkrát těžší než on, tak to pěkně naramoval. Tak super, děkuji, záznam úplně 6 kg, úplně úžasný. Děkuji, že jsi mě poslal, pokud budeš mít další záznamy, rozhodně mi je pošli. Všechny informace jsou pro všechny v popisku videa, takže mi je posílejte, já budu točit, budu za to velice rád, jsem rád za každý záznam. Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, dejte mu like, napište něco pěkného do komentáře, pokud nemáte, dejte odběr. No a my se uvidíme příště u dalších záznamů, takže zatím čus.